Silniční komunikační a zabezpečovací technika má naprosto nezastupitelnou roli při provozu na kolejích. Uvidíme v Hradci Králové. Exponátů byla tak říkajíc v akci ve skutečném železničním provozu a navíc je tu můžeme i osahat a oskoušet. Sloužili k tomu, když se diktoval například rozkaz na nějaké stanoviště prováček, tak aby nevzniklo to, že přeslechl nebo tu informaci podal jiným způsobem, tak tam měl svědka, který vlastně tím druhým sluchátkem poslouchal diktování rozkazu. To se zaznamenalo na telefonního zápisníku.